Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforu.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás tu vítám u hry Dead Zombie Heat. Je to 2D akce nebo 3D, ještě jsem to neskoušel, takže vám neřeknu. Co pak tady máme? Takže 2D. Chodíte VSD. A jinak za mikrofonem Jezdec 12. Skáčete mezerníkem. Dvěde a 3D dohromady. A už je naštvaný, ano. Hlavní hrdina. A jinak... Bouřka lítá všude. Tak. Byl jsem prej pomalej. Mám máčknout pravou myš. Ustřílím všechny hlavy. A! Ah. Dobrý, ještě 21 zombíků. Nebo už jsem jich zabil 22. A pomoc! Tak 31 teda. Přebíjení žádný neexistuje, to je automaticky. A pomoc! Já ji neudělám! Dva a 40, tak to je asi další level. Ještě škrábnul. A tenhle ten taky. Jsou kousavý. Dva zombíku. Takže účel hry je asi vystřelit se nejvíce zombíku. Je to taková asi jakoby oddechovka. Indie hra, hlavně omlouvám se. Je to indiovka. Indiánovka. Pesky do hlavy. A brali jsme ho kamenem. Ovládáte to jinak zbytek myší. Tak, 67 zombíků. A tohle mi je asi brokovnice nebo bazuka. No, nevím. Jo. Pomoc, už zase umřel. Jež domů. O můj bože, už mě zase roztrhali. Jo, si sežrám zamraženýho zaživa. Už tady začínají lítat ty ptáci.
ještě umět mířit a střílet, ano. Takže z jejich hlav vypadávají lékárny, co jsem tak pochopil. Byl jsem prej moc pomalej. Máme lékárnu, a co s tím dál? Neměl bych sem vyskákat. Jo, sem. Tak. Hlavní hrdina je trošku bez morálního podsazení. Nebo morálního jogurtu, ano. Ano, ale už mám záchytný bod, ano. Ano, ano, ano. Jsou trubky jak u Super Maria. Padají tady, jak vstekli. Vůbec nemůžu. Kondor? Nebo komor? Odleď. Do teplých krajů. Můj bože. Odsaď si asi nedostanu. Kill go. Jej! Tebe jsem si nevšiml. Taky to vpravo, teď jsem si všimnul, že... Když se vám to podaří doplnit... A tak pojď. Teď mě dostal. Tak máte nějaký zpomalení času, nebo... Bullet time, asi tak by se to dalo nazvat. Jo. Jo, takže je to bullet time. OK. Střelím ti hlavu a půjdu ti do ní načůrat. Co ty na to? Nevím, jestli se tady... Takže jsem dokončil jeden level. Ještě dám jeden. Nebo dva možná, pokud to... Spíš asi jenom tohleto. Že máme něco jako samopal, mám. Takže nová zbraň. Nechte mě! Dobře, no. Tohle je brokovnice tím pádem. Si na ně tady počkám. Kolik hafo nábojů tady jako. To...
Je! Ono to umí i bez těla kousat. Dobrý. Bouřka je trošku otravná. Je ten ptačok. No, mě se moc dál nechce, když po mně. Půjdou. Některý jsou fakt rychlí. Dobrý, teď jsem to přežil. Co myslíte, je to dobrý? Já bych řekl, že to je dobrý. Dobrý pták je v čudu. Možná, že si měníte číselně jako zbraně, ale to já dělat nebudu. Já zas budou vyskakovat, že jo? Teď už to nezvládnu, lidi. Dobrý. Jsem jim dal na prdel. Na zadek. Ještě, že jsem si toho všimnul, a myslel, že jsou to kutálející se hlavy a ono tak vlajs. Nemůžeš na mě, co? A já taky ne. Tohle si budu muset přisunout, abych tam vyskákal. Hele, viděli jste? Ta hlava normálně chodila. Ah! To by šlo. Tak. Teď to zase nepřežiju určitě. A jaký plamenomet nebo co? Dobrý. Tak jsem to zvládnul, ještě se podíváme. Hele. Asi bych se moc neměl vracet, oni se možná respawnujou. Chtěli byste masíčko, že jo? Jak se sem dostal z kámu? No tak. Hop. Teď se tam nedostanu. Dobrý. Všechno. Ještě střelím do těch hlav tady, co jsou. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, já se odsaď nedostanu.
do kilu. A je to tu znovu a nestartuje mi vůz. Já budu muset pěšky letět na autobus. Znáte to, ne? Jsou kabáti. Jo, on mi skočil na hlavu a bylo. Ne, chodící a bez hlavy. Tohle druhý kolo už je o dost těžší. Jo. Brokovnice, takže kolečkem si to můžete vyměnit. Tyhle jsou nějaký jiný. Nejdou ani tou brokovnici. On mi stojí na hlavě. Takže jo, já se s váma loučím, doufám, že se vám to líbilo. A hru si můžete podle názvu najít a stáhnout. Možná, že pod video dám link. Což ještě nevím. Takže bavil vás SDS12. Tak čau a díky za shlédnutí.